A ve studiu už vítáme našeho pátečního hosta, modelku Terezu Maxovou. Dobrý den. Dobré ráno. A začneme rozstřelem, prosíme o bleskové odpovědi. Ke snídani vajíčka nebo mysli? Vajíčka. Kolik hodin spánku potřebujete? Tak ideálně 8, ale zvládnu i méně. Moře nebo hory? Moře i hory. Co nikdy nejíte? Já jim úplně snad všechno. Facebook nebo Instagram? Instagram. A kdy jste naposledy jela vlakem? Teďka nedávno, na Moravě. A Ústí nad Labem nebo Liberec? Ústí nad Labem. Terezo, přijde mi skvělé, že dáváte k dispozici svoji známou tvář slabším lidem, kteří nemají v životě tolik štěstí jako ostatní. V pondělí Teriber rozhýbe Prahu. O co půjde? Ano, my se těšíme, dobré ráno, tímto vás zvu všechny na Letnou, 12.9. odstartuje Teriber hýbe Prahu. Je to naše charitativní taková vlajková loď, kdy přijdete na Letnou, koupíte si čip, protože máme 25. výročí, tak za 250 korun si koupíte čip a potom už můžete vyjít na trať a za každý to kolečko, který tam ujdete nebo oběhnete, 25 korun půjde na dobrou věc. Tímto i děkuju partnerům, který nám vlastně na tu akci dají finance. No a potom vlastně každý kilometr pomáhá, každý ten krok pomáhá. Pomáhá se 10 oblastem. To mě zajímá, komu má pomoct tady ta vlastně akce. Pomáhá se ohroženým a opuštěným dětem, ale vlastně je tam 10 oblastí, kterým se nadace věnuje, ať už jsou to třeba těhotné maminky, nebo pěstounské rodiny, nebo domácí násilí, teďka samoživitelky. Vlastně těch problémů je spousta, myslím, že jich spousta ještě bude, takže jsme rádi za každou pomoc. No a když přijdou lidé na Letnou, uvidí vás tam? Určitě, já tam jsem každý den, já tam jsem společně s Teriberem, s Medvědem, tam stojíme na trati každý den. Zapojí se i moje rodina, vlastně když se odstartuje to 12. v 5 hodin a moje dcera Movement Factory tam něco zatančí, přijdou děti z dětských domovů, dopoledne chodí školy. A přijde tam vlastně, jak máme 25. výročí, tak jsme se rozhodli, že to bude ve znamení vlastně všech těch dětí, kterým jsme pomohli. Takže přijde i spousta lidí a dětí, kterým jsme za těch 25 let pomohli. Vlastně už to dneska nejsou děti, že jo, po těch 25 letech, takže někdo už má svoje vlastní rodiny a svoje vlastní práci, stojí. Už jsou to další životní příběhy. Ano, jsou to další životní příběhy a nás to těší, že vlastně jsme mohli aspoň trošičku ten osud posunout někam jinam. No a uvidí vás, Terezo, lidé v telastiákách na Letné? Určitě je sportovní. Já teda neběhám a jak jste zmínil Ústí nad Labem, tak to byly moje léta sportovní školy, kde to bylo ve znamení makej. takže to už dneska jsem na sebe taková jako milejší, takže už nemakám, ale spíš tak jako pozvolnějíc, ale ten pohyb potřebuji ke svému životu. Je to pro mě hrozně důležitý. Teď dojde na holčičí věci. Tak, představte si, Terezo, že byste měla poslední stovku a potřebovala byste vypadat úplně výjimečně. Za co byste ji utratila? Ježišmarja, tak já asi za hřeben, aby se člověk učesal a možná a řasenku a možná potom vodu, aby se člověk mohl umýt obličej. Mm-hmm, tak make-up jste vynechala. Jestli by mi to vůbec vyšlo, ta stovka dneska. No, dneska asi ne. Když se budeme snažit. Myslím na hřeben možná. No, jenom. A nezmínila jste make-up, dokážete odejít z domu bez make-upu? No, ježiš, určitě. Já make-up moc nepoužívám. Tu řasenku tak jako teďka už víc. Já spíš dám na opálení, čerstvý ošlehání vzduchem. Takže myslím si, že to ani pro tu pleť není moc zdravý. Když dneska vidím ty mladý kočky, jak už v velmi mladém, útlém věku si na sebe dávají make-up. Tak a tu vrstvu make-upu, která je vidět, že to není, že to neprospívá, ale tak jako, já jsem vždycky byla proto přirozenější i v době, kdy jsem začínala v těch 90. letech. Mm-hmm. A ženy se často dívají, co máte na sobě. Máte vy nějakou inspiraci? Tak já si většinou, já nevím, jestli je to dobře nebo špatně, většinou si inspiruju tím, co jako se líbí mě. Tady v tom si myslím, že si jedu opravdu tu svoji linii. Ne vždycky se mi to, ne vždycky to byla dobrá volba možná, protože třeba v těch 90. letech, když jsem odjela do té Francie, tak jsem odjela v takovém, jsem si myslela, že to je jako bomba módní, jsem nějaký trička s těma velkýma vycpávkama a potom takový svítivý zelený rolák a potom takový šortky s palmama a lakovky a myslela jsem si, že když se to líbí mě teda, že se to musí líbit i v Paříži.
a že to je to nejlepší, co mám doma. A vím, že se to nelíbilo, že potom mě agentura vzala takhle jako stranou a řekla, prosím tě, mohla bys si koupit úplně obyčejný černý kalhoty a bílý tričko, anebo džíny a bílou košili a v tom choď na ty castingy. Takže ne vždycky možná ten můj vkus je takovej, který by měl být inspirací, ale vždycky jsem jako dala hlavně na sebe. A když takhle hodně cestujete, kde se podle vás oblíkají úplně nejlíp? Tak já jsem žila dlouho v Paříži a ta Francie, ta je v něčem taková jako jednoduchá, strohá, ty francouzsky, myslím, že dají na takovou jednoduchost, takže určitě Francie, Itálie, ale já si myslím, že člověk musí jenom, jako se můžete inspirovat kdekoliv, může to být i v Africe, masajský kmeny, který mají prostě krásný ty šperky, korálky, potom máte Jižní Amerika, kde to máte zase takový jako víc sexy, takže si myslím, že každá země má něco, no a samozřejmě tady v Čechách, já se inspiruji tady v Čechách. A komentujete takhle si pro sebe, když někdo v něčem vyjde a říkáte si, no tak to ne teda, jak to mohla vyjít. Já to dělám teda, občas jo. Ne, já si myslím, že ne, protože ta moda je tak vrtkavá, tak strašně se mění, jak jsme si říkali v 90. letech, ježiš, ponožky do sandálu, to bych v životě nedal. A teďka v podstatě jsou ponožky do lodiček, ponožky do sandálu a je to najednou velká moda. Takže si myslím, že je lepší být ten první, jít v tom jako ty první vlně a inspirovat lidi a zkusit něco nového, nebát se. Já si myslím, že to je důležitý. Ponožky do sandálu. Díky, že to říkáte, Tereza Maxová. Terezo, celý svět dnes vzpomíná na královnu Alžbětu. Vy jste byla na svatbě Harryho. Znamená to, že jste viděla panovnici? Já dobré, vím, že ta otázka je taková malá, ale přeci jenom zajímá mě to. Tak já jsem měla, ano, já jsem měla to štěstí a tu možnost jí vidět na svatbě. Sice trošku z dálky, ale přece jenom samozřejmě tenhle ten její odchod si myslím, že opravdu je to konec jedné éry. A že mě inspirovala určitě jako žena, která byla věrná takým těm tradičním hodnotám a byla jim věrná vlastně celý svůj život, ať žila prostě v době, kdy se měnila se politická situace a vlastně byl tam i určitý jako pokrok a ona proti tomu pokroku nebojovala, ona se vždycky přizpůsobila, ale vždycky si držela tu svoji integritu a to si myslím, že inspirovala spoustu lidí, že bude chybět. Terezo, vy žijete v Praze, v Monaku, to pořád platí? Teďka spíš v Praze, protože děti tady nastoupily na mezinárodní školu v Nebušicích, takže já jsem šťastná, jsme tady v Čechách. Byl to můj takový tajný sen a teprve teďka nedávno se mi splnil, takže teďka tady. Takže zakotvíte tady na delší dobu? Tak uvidíme, jako, že syn, nejstarší syn, který má dneska narozeniny, on to neslyší, on je na stáži archeologický, ale aspoň takhle všechno nejlepší tobíčku, tomu je 22, ten je v zahraničí. Já si myslím, že potom nakonec tam, že asi půjdu tam, kde budou děti, aby ta rodina byla pohromadě, tak kdo ví, kde oni skončí, ale teďka nám je tu dobře. No a jak se žilo na dvou místech, to jste měla dvě kuchyně? No vždycky. A teďka máme třeba tak i tu další takový jako místo i v tom Turecku, protože manžel je Turek, takže jezdíme často do Turecka. Já si myslím, že nejde asi o to, jestli máte dvě kuchyně, dva obýváky, spíš jako kdo tam je, abyste se tam cítili jako doma, takže já tam potřebuju. A kde se teda cítíte jako doma? No já vždycky tady, doma je doma, tam, kde jste se narodili. Člověk má asi ty kořeny tady, protože tady vyrůstal, trávil tady dětství. A člověk, když je starší, tak vždycky se vrací do těch takových těch bezstarostných vzpomínek. Tak, a to pro mě tak jinak, jo? Kde se cítí doma vaše děti? To už je jiná otázka a to byste se musel zeptat jich, ale já si myslím, Mama ví. Že oni jsou doma tam, kde jsme my, že oni opravdu úplně přemýšlí jinak, že oni se dokážou velmi rychle jako přizpůsobit novému prostředí, nový zemi, mluví několik cizích jazyků, takže jim to nedělá problémy. Když to my jsme byli opravdu Češi, že jo? My jsme byli tady, jsme vyrostli, nikam jsme nemohli, takže ty kořeny možná máme takový jako hlubší. A já jsem za ně ráda, já se snažím těm dětem ty tradiční hodnoty a tradice nějak jako přizpůsobit, ale prostě doba je jiná. Takže kdybyste měla říct jedno konkrétní místo, co by řekly vaše děti, kde jsou doma, když byste se jich zeptala, co myslíte, že by vám odpověděli? Máte tři děti. Oni by ze začátku, tak oni by řekli tam, kde je asi maminka s tatínkem, ale dřív říkali, my jsme Angličani, tak jsem říkal, děti nejste Angličani, s tím nemáte vůbec co společného. A protože si mysleli, že vlastně ten jazyk, kterým mluví se doma, tak to je ta země. Dneska už říkají, my jsme half Czech, half Turkish, na půl Češi, na půl Turci. Takže a Tobíček říká na půl Čech, na půl Dán. Ještě jednou zmíníme Teribéra. Začíná v pondělí akce Teriber hýbe Prahou, charitativní projekt. Terezo, vy určitě sledujete osudy těch, kterým jste pomohli. Kdo vás napadne na první dobrou, někdo, komu jste pomohli právě za pomoci Teribéra?
No, tak mě třeba napadne zrovna Bohunka, která tam bude, Bohunka se svým bráchou, kterým jsme pomohli, kdy dneska, vlastně oni tenkrát byli sourozenci z plzeňského dětského domova, tam byl obrovský talent hudební, takže jsme jim pomohli, co se týče vzdělávání právě toho hudebního, jim velkým snem bylo zpívat v opeře, ona dneska zpívá, dneska nejenom, že zpívá, ona je maminka 4 dětí a dokonce, když jsem měla 50. narozeniny 31. srpna, tak se jí narodilo 4. děcko, Maruška. Takže třeba Bohunka tam bude, nebo se na nás přijde podívat Radek Laci. Já si pamatuju dvojčata, který jsou dneska v Anglii. Jeden je výborný kadeřník, jeden studuje práva, teď už bude skoro dostudovaný, vystudovaný právník, který jsem si brávala jako malý kluky, tenkrát jako romský dvojčata, který byli z Kolňáčku. Na hlídání. Tenkrát to bylo možný, vlastně já, když jsem tam i pracovala jeden čas jako sestřička, tak jsem ty děti znala a tohle to byly dvojčata, tříletý, ty jsem si je brávala domů a oni byli takový hrozně divoký, ale hrozně jako srdeční kluci a tenkrát už to bylo hrozně vlastně těžký ve 3 letech, aby prostě dvojčata se dostali do adopce. A přišli, asi pamatuju, rodina, přišla maminka Angličanka, tatínek Čech a tatínek odešel a ta maminka se mě ptala se tam lidí, jestli nikdo nemluví anglicky, já jsem byla jediná, která tam v Kojeňáčku mluvila anglicky na zahradě a ona se mě ptala, a co, jaký jsou kluci? A teďka oni byli opravdu jako divoký, tak a trošku i zlobivý, já jsem vždycky strašila naším psem. Oni mi to odpustili samozřejmě, potom, když jsem je po určitý době viděla, ale tý mamince se mě prostě vychválila. Že jsou prostě bezvadný a jaká je to prostě radost určitě mít. A vyšlo to, maminka si je vzala a dneska opravdu jsou to 2 anglický gentlemani, jsou hrozně fajn, udrželi si český jazyk a dojíždí vlastně sem do Čech, a vrací se i do Kojeňáčku, tam odkaď vlastně, tam, kde žili 3 roky. No a já jsem měla spousta fotografií, protože jsem je znala ty 3 roky a měli jsme dokonce i krátkej film a já jsem po 10 letech je překvapila, navštívila jsem je v té Anglii. Ano. A ta maminka brečela, protože já jsem vlastně donesla, ona říkala, vy jste ten můj doplňující článek, nebo vy jste vlastně ten doplňující článek toho jejich dětství vlastně, ona se tam doplnila ty albíčka, kdy oni byli úplně malinký, já mám fotky od té doby, když jim bylo asi 6 měsíců, no a já nevím, kluci říká, jeden říká, že kadeřník, že má kreativní styl po mně, po svý druhý mamce, takže já to beru jako velkou čest. Takže šťastný konec jednoho příběhu. Další se začnou psát v pondělí, Teriber hýbe Prahou, bude se konat na Letné. Terezo, já moc děkuju, že jste přišla k nám k Impulzovým, že jste si přivstala a děkuju za moc příjemný rozhovor. Já děkuju za pozvání a budu se těšit na vás všechny na Letný. Děkujem, naslyšenou. Modelka Tereza Maxová.